kolony i zpoždění. S tím teď musí počítat řidiči v Praze 3. Provoz tam komplikuje rekonstrukce Husitské ulice. První den oprav tady tramvaje i autobusy městské hromadné dopravy nabíraly v ranní špičce až 40-minutové zpoždění. Podle radnice Prahy 3 vedení hlavního města a technická správa komunikací nezvládly přípravy. To magistrát odmítá. Celá rekonstrukce se plánuje již 4 roky a 4 roky komunikujeme i s městskou částí, která o té rekonstrukci samozřejmě ví. Obecně to bývá tak, že první 1 až 2 dny při jakékoliv takto rozsáhlé rekonstrukci dochází k dopravnímu kolapsu. Auta kvůli rekonstrukci Husitské ulice zablokovala souběžnou Seifertovu, kterou vedou i tramvajové koleje. Ulice, u které momentálně jsme Seifertova včera naprosto skolabovala, stála. Dnes už vidíme, že ten provoz je výrazně lepší. Díky městské policii jsme vyparkovali auta, která tady vlastně stála, neměla tady co dělat, takže fungovaly odtahy, městská policie stále dozoruje tady. Zdá se mi to lepší, ale včera to bylo hrozný. Dneska je to hodně lepší. Dneska je to lepší, včera to bylo hrozný. Nevím, jestli to je vyřešený, ale vypadá to dobře dneska. Opravy 670 metrů dlouhého úseku mají trvat do konce letošního listopadu. Radnice Prahy 3 jedná s magistrátem o tom, aby skončili dřív. Společně se stavou budeme řešit nějaké možnosti, prostě jak ty práce zrychlit. Pan Dolínek dneska vlastně i tohle, co přislíbil, že se budou snažit, aby opravdu ty práce byly co nejrychlejší. Chodníky se můžou dodělávat samozřejmě později, ale hlavní je, aby byla prostě ta komunikace zprůjezněná. Součástí rekonstrukce je oprava povrchu silnice, parkovacích pruhů i chodníků. Úpravami projde také odvodnění a zeleň. Předpokládané náklady na opravy Husitské ulice jsou 70 milionů korun. Natálie Forsterová a Lukáš Kubát, Televize Praha.